Pohled z druhé strany rusko-ukrajinské fronty zprostředkuje z Moskvy novinář Jiří Just. Dobrý večer. Zdravím z Moskvy. Jak byste mi popsal atmosféru, která momentálně panuje v Moskvě? Je to takový mix euforie v souvislosti s těmi útoky na Ukrajinu, které se podle ruské společnosti podařily a která dlouho očekávala, a samozřejmě ještě toho šoku z té mobilizace. Takže jsou to takové dvě protichůdné emoce, které Rusové opravdu zažívají poslední dva týdny určitě. Takže v ruské společnosti, zejména v Moskvě, se o válce na Ukrajině normálně mluví? No, to je otázka, co myslíte, jako normálně mluví, pokud... Vlastně jsem měl na mysli to, jestli, když si představím podobnou situaci v Česku, tak si představuju lidi, kteří sedí v hospodě a buď nadávají na vládu, nebo nadávají na mobilizaci, nebo prostě to nějakým způsobem komentují, debatují o tom venku, v hospodě a tak dále. Na to se ptám. Tak spíš Rusové se snaží o tom mluvit potichu a ještě nejlépe doma, protože tady pořád platí ten zákon o dezinformacích vůči ruské armádě, za který hrozí až 15 let vězení. Někteří politici už dostali 7 let, takže takové ty veřejné debaty nebo debaty za pivem, to asi ne, ale samozřejmě je to téma číslo 1, ale spíš bych to sklonil k té mobilizaci, protože Rusy, ta válka ještě do nedávného, já bych řekl do poloviny září příliš nezajímala. Podle sociologických průzkumů to bylo asi pro 35% Rusů nejzávažnější událost, která se odehrává. Takže drtivá většina nebo většina ruské společnosti to neprožívala. Teďka to prožívá právě v souvislosti s mobilizací. Ale ta válka se ještě donedávno skutečně pro Rusy odhrával někde v televizi, možná v sociálních sítích, v Telegramu, ale rozhodně ji necítili, jakože je někde blízko. V Evropě byly vidět fronty na hraničních přechodech, zejména s Gruzií, případně s Finskem. Některé ty záběry asi nebyly úplně korektní, protože byly z jiného času, takže úplně nedokážu posoudit, jestli všechny ty fronty, které byly vidět, opravdu tvořili mladí anebo i starší muži prchající z Ruské federace pryč před tou mobilizací. Ale dokáže si ruská společnost představit, že by byla další mobilizace? Je otázka, jestli si vůbec ruská společnost uvědomuje rozsah té mobilizace, protože ministr obrany Sergej Šojgu prohlásil, že se bude týkat 300 tisíc mužů. A pak nezávislý deník Nová gazeta, který je v Rusku fakticky zakázán, zjistila, že se má týkat více jak milionů mužů. Takže ta mobilizace opravdu existuje nějak v prostoru, ale nikdo neví, kolik bylo mobilizováno, jestli se dá důvěřovat těm oficiálním údajům. Takže Rusové ani tak nějak moc nemyslí, jestli bude další vlna, jestli za rok bude ještě další mobilizace v uvozovkách. Oni vidí, že jejich nejbližší buď to uprchli, anebo jsou mobilizováni nehledě na sliby Vladimíra Putina, že půjde jenom o muže, kteří mají nějakou bojovou zkušenost, požadovanou specializaci a tak dále. Teďka nedávno jsem hovořil s jednou paní, jejíž syn byl taky mobilizován, on sloužil na vojně, ale vzhledem k tomu, že to je umělec, tak maloval nějaké obrázky Suvorova a vůbec těch ruských vojevůdců, Kalašnikov nadržel v ruce a teďka někde se chystá na výjezd na Ukrajinu. Takže, jak říkám, pokud by to šlo podle toho, jak sliboval Putin, tak by se možná Rusové obávali další vlny mobilizace, ale ta realita je úplně jiná, takže Rusové neví, jestli bude, nebude, jim to vlastně jedno, oni se bojí mobilizace jako celku.